Letošní poslední 12. kolo Moravskoslezského poháru v požárním útoku se odehrálo 11. září v Neplachovicích. Pojďme, hoši, pojďme, Ferda Zaver, Davide, Davide, Davide! To je škoda, to je škoda! Počasí si tento den se soutěžícími i fanoušky pohrávalo. Chvílemi pršelo, chvílemi svítilo sluníčko. Nikoho však rozmary počasí neodradili a tak se všichni po pečlivých přípravách dočkali tradičního úvodu, který začal nástupem všech družstev, českou státní hymnou a úvodními slovy z úst starosty neplachovských hasičů pana Jiřího Čecha. Pane starosto, soutěžní týmy jsou připraveny k zahájení posledního kola Moravskoslezského poháru. Dnešní soutěží. Nazdar! Nazdar! Díky. Vítám vás všechny v Neplachovicích, víte proč tu jste, soutěžte tak, abyste ve zdraví dojeli domů, abyste dosáhli co nejlepších výsledků. Vítám vás, vítám obecenstvo, vítám naše hosty a zároveň vám představím štáb rozhodčích. Rozhodčím disciplíny inženýr Jiří Čech z Neplachovic, starter Jiří Richta z Neplachovic, přípravná základna Mirek Staniček z Neplachovic, na čáře sestříku Pavel Malý, starosta SDH Držkovice a jeho kolega Jonáš Mendel z Držkovic. A poslední, který tam stojí, to je náš velký kamarád, starosta dobrovolných hasičů z polských Vejhovic, Tadeusz Šumlevič. Boj o kvalitní čas a dobré umístění v tabulkách začal od začátku a trval až do samotného konce. Krásně odběhli obrouraři ve Přelicou. V mužské kategorii se sváděl boj o první místo v tabulce a rovněž zajímavé zápolení probíhalo mezi 4. a 10. místem tabulky, protože mezi těmito týmy byl rozdíl pouhých 13 bodů. V ženské kategorii se urputně bojovalo taktéž o první místo v tabulce. Všem závodníkům se nedala upřít snaha o co nejlepší výsledek, avšak jako vždy rozhodovaly malé chybičky a trošku toho štěstíčka. Bohatý prodej občerstvení, lákavé ceny pro vítěze, to vše patřilo k poslednímu letošnímu kolu tohoto sportovního zápolení. Na stupních vítězů bylo dostatek místa pro všechny, kteří si tento den vybojovali úspěch. Třetí místo, čas 17.34, Těrné. Na místo druhé, čas 17.24, Svinoupé. Ten nejrychlejší čas
čas byl na kartu 16.63 a předvedli ho mistryně z Bělé. Třetí místo, čas 18.12 a Borová. Druhé místo, čas 17.93, Svoboda. A tím za čas 17.78 jsou Bohatice. Radost nastupních vítězů byla nevýslovná. A tak nashledanou v příštím roce se všemi příznivci hasičského sportu. Z Neplachovic Lenka Gorčicová.